Takže ahoj, já jsem Nike a vítám vás u dalšího videa. Takže nějak po dlouhý době jsem se dokopal k tomu, abych natočil další video. A je to tady. Dobře, nebudeme to moc protahovat, protože tady to video nebude úplně normální video. A já vím, že to moc netočím, ale do prdele, bude to reakce, pořádný reakční video, reakční video. OK. Takže, tak jsem si kráčel po internetu, surfoval po internetu a najednou jsem narazil na něco úžasného, na něco, co by všechny zasáhlo a na něco, co by nám navždy zůstalo v našich srdcích. A tak jsem si řekl, že to do prdele musím natočit, aby to všichni viděli, protože je to něco úžasného. Jdeme na to, já si teďka nasadím sluchátka a jdeme si to pustit, protože já jsem z toho úplně unešený. Posloucháme sound, posloucháme. Já nevím, co k tomu mám říct. To byl Okamura. To jede ve velkém stylu, protože sakra, kdo má něco takového? Kdo má SPD song? KSČM nemá song, nikdo nemá song, ale SPD do prčic, SPD má svůj song. Jdeme to poslouchat znova. Proč právě SPD? Proč věřím SPD? Proč věřím SPD? Ty vole, tak tomu dává drive. Drive tam je, ty vole, drive tam syčí. Jdeme dál. Dá všem možnost právu žít, v referendu se vyjádřit. Volby, ať chceš nebo ne, jsou pro nás nadějí na změnu. Dobře, komu svůj hlas dáš příště za 4 roky, teď poslední slovo. Ty to se ani nerýmuje. Já nevím, kdo to sice vymýšlel a nevím, kdo jí k tomu zpěvu přemluvil, aby něco takového nahrála, ale musela se dostat dobrý balík, protože něco takového zaspívat, to chce odvahu. Ale jenom to, chce to koule, takže tady ta ženská má do prdele velký koule. Jdeme dál. Šanci máš se vítět provincií Evropy. Já volím SPD, já vím proč SPD. Svobodu a přímou demokracii, to mi já Okamury. Proč právě SPD? Ty vole, tak to je styl, tady to je prostě styl. Tomio Okamura je prostě všude. A Tomio Okamura to prostě jede jako, já vám dám do popisku tady ten song a prostě si to pusté, je to fakt cringe song, hodně cringe. Jako jsem zvědavý, jestli za to dostanu copyright. Jestli to je fakt tak oficiální song, že tomu dali i copyright. Já nemůžu se toho dočkat jako, protože to je něco. No nic, tak já jsem vám ukázal, co jsem chtěl a po naučení nakonec, když něco chcete, opravdu to hroťte jako Tomio Okamura, protože tento hrotí fakt ve velkém stylu a málo kdo to umí hrotit jako on. Vůbec nevím, kolik do toho cpe peněz, ale asi se mu to daří. Ale prostě za mě SPD vůbec. Takže pokud tomu trošku rozumíte, jenom takový ten obecný přehled taky, tomu nějak moc nefandím, je to prostě politika, žádný mladý lidi nebaví politika, snad kromě Kovyho. Ale je dobrý se tím občas zajímat,
a taky poslouchat tyhle ty songy, protože ty vám fakt zvednou náladu a řeknu vám, že jako, že ať vymyslíte sebe menší kravinu, nikdy to nebude taková kravina, jako vymyslí politici. Takže jo, dělejte kraviny, protože větší kravina už to být nemůže. Po schlínutí tyhle ty písničky. Děkuju za schlínutí a budu se těšit u dalšího videa, který bude snad trošku lepší, protože tenhle cancer, no, nevadí. Takže já se s váma loučím a zdušu.